Vodíku, lehni. Zdar, tady Staroida, sluníčko Staroida, Tupon Staroida, Struhův Tupon. Vítám u dalšího videa. Zase začnu takým jako širším úvodem, jak mým zvykem. Protože jsem ráno točil video, psal jsem o to na Facebooku. Bylo to 26-minutový video, kde jsem zmiňoval teda hodíka i pak nějaký věci ohledně muslimů a tak, sluníčkářů. A pak, když jsem to dotočil, tak jsem zjistil, že jsem si zapomněl zapnout letadlový režim a tím pádem mě nefungoval mikrofon pořádně, byly tam ruchy. Tak jsem to chtěl zkusit nahrát znovu, to mě přestalo bavit, ztratil jsem hype, tak jsem to úplně típnul. No ale pak přes den jsem tak trochu jakoby začal pátrat, ještě jsem koukal na to hodíkovo video, na Obamacare, o kterém je tohle. A když jsem si to pořádně poslechl, protože já jsem předtím prolít a zadržoval jsem smích u toho, tak já se nechal svítit oči, ať ne, je na mě vidět trošku. Tak jsem si prostě něco přečet k tomu, což je i rada Lukáši hodíka, abyste jsme si k tomu něco četli, protože ona si umí číst. Ne, sorry, já nebudu nějaký jakoby hnusnej, to si ani nemůžu moc dovolit. Ale to, prostě jsem se k tomu něco zjistil a potřebuji se k tomu vyjádřit, protože to je jeho video. Nebo ukáži to tvoje video na tu Obamacare, to je fakt dobrá srajda trumpovská, jo. A ty jsi tvrdil, že jsi něco vysvětlil, že jsi tam dal nějaké argumenty a dal jsi tam úplný kulový. Jo, takže jdem na to, dám z toho nějaký prostřihy a pěkně to okomentuju a budu na ty prostřihy koukat rovnou takhle, takže uvidíme, jak to bude. Takže jdem na to. Haha, nazdar lidi. Hele, rozhodl jsem se, že udělám takový kratonkej seriál, vždycky tam v několika vteřinách jenom vysvětlím určitý nejasnosti, které se prostě třeba objevujou a čemu často lidi ne úplně rozumějí. A myslím tím teďka především mladí lidi a jedná se o to, že já si vždycky vyberu pod těma svýma videama několik málo komentářů, který se neustále opakujou a snaží se nějakým způsobem odkazovat na něco, co je nesmysl. Víte, já když jsem byl malej nebo hodně mladý, tak žádný internet de facto neexistoval, neměli jsme ty obrovské informační možnosti, jaký jsou dneska. Člověk byl odkázaný maximálně na časopisy, noviny nebo knihy. Já jsem četl poměrně hodně a to nějakým způsobem mě dalo tu výhodu, že dneska mám možnost nějakého kritického myšlení a ne úplně jednoduše přijímám všechno, co kde slyším. Je to z toho důvodu, že prostě knihy byly kvalitní, některé byly nekvalitní a potom člověk prostě si nějak utřídil ten názor, protože byl schopný už rozpoznat, co je kravina a co ne. Takže pan Bushiro Hodík se rozhodl natočit krátký seriál o tom, o nesmyslech, který mu lidi píšou v komentářích, protože on ví nejlíp, jak to je. A tam to všem vysvětlí, hlavně těm dětem a těm struhovým dětem a kounům, který prostě melou kraviny a nedokážou si o tom nic přečíst. Abych nebyl úplně zákeřnej, tak začnu věcma, který jsem měl na jeho kanále líbí, jo? Protože jsem to chvilku chtěl sledovat a přemýšlel jsem o tom, podobně jsem to udělal si vzájem. Rozhodně teda šletí Lukáše, že má načteno něco, jo? Protože, a to myslím fakt vážně, protože knížky jsou důležitý a obecně se prostě, bych řekl, lidi dělají na ty, co čtou a na ty, co nečtou vůbec, jo? Že tam ta střední plocha mezi tím moc jakoby není, zvlášť ve starším věku. Jo, takže pokud načet a získal si nějaký kritický pohled, tak to je super. No. Tady dodám, že já to mám dost podobně. Teď nevím, kdo z nás je teda starší, kdo má jakoby víc načteno. Ale taky jsem čet dost, jo, ať už nějaký společenský knížky, filozofický. Já jsem o tom mluvil ve videu na Kunčický kravál, takže tam se když tak už tam mrknou. A dalo mi to přesně to samý. Jo. Mluvil jsem o tom, jak prostě zrovna ty filozofické knížky, jak předkládají nějaký pohled na svět, který je nějaký ucelený a dobře vyargumentovaný. A je snadný tomu věřit a já jsem tomu prostě věřil a říkal jsem si, tyhle, to je hustý. No ale pak jsem si přečet další knížku a další a oni se začali popírat mezi sebou a v tu chvíli mě došlo, že to, co je na nich tak hustý, tak je to dobře napsaný, jsou dobře zvolený argumenty, ale že ta pravda je prostě širší. Jo. A hlavně, že nejsou nějaký jednoduchý řešení a to se týká Jakuba Make, tak se to týká i dalších věcí, ohledně třeba muslimů a tak, ale do toho nebudu teď, do toho teď zacházet. Takže to, že jen má načteno, je super, jo. Celkově nepůsobí úplně jako hlupák, jo. Typicky nějaký svalovci můžou to být trošku jednodušší, to on rozhodně není. Takže super. A další, co se mi líbí, je ten jeho kanál, jak má rozjetý, jo. Já na něj koukat nebudu, jo, protože pro mě to není videa o nějakých prostě posilování a furt se navážení do pstruha, opakovaný, to už je nuda.
Jo, a nějaký takový, jakoby, no to je jedno, to ještě k tomu se dostanu. Jo, ale jakoby má to dobrý, dobře to propaguje, clickbait, ty náhledovky, to je super. To téma s tím posilováním a tak, to určitě má samozřejmě svoje publikum a samozřejmě má víc odběratelů než já, tak to prostě, co bych já mu radil. Že? Takže v tom to je taky dobrý. Líbí se mi, jak mluví, to, že má načteno, to vede totiž k tomu, že má člověk i slovní zásobu nějakou, takže to se taky projevuje a je to super. Proč ale se na něj koukat už dál nebudu, ani tam nebudu líst, možná občas něco, když se vyvrbí, tak to je kvůli tomu, že ty videa už jsou jakoby nuda, nebo mě to nudí, nebaví mě to ani ty nějaký takový let's talky z auta, jo, nebo furt dokola, jak jakoby něco do pstruha jde, to je prostě jakoby nuda, no, tak jako já, když jsem panoušek pstruh, no, hold, tak jakoby mě to jako nevzrušuje, že se zase poslechnu nějaký hate, jo, a nějaký roast, takže tak, takže prostě jakoby nuda, jo, a pak jsou ty videa o těch třeba hodně islámu a tak, to je další věc super, protože viditelně víc než Obamacare a v ekonomice USA se Lukáš vyzná v islámu a Koránu a tak. Takže tam jsme něco spolu diskutovali, něco jsem uznal, něco ne stejně, protože mám stejný takový světonázor, ale tam se s ním moc přijít nemůžu, protože zase tak do hloubky to nevím, takže tam jakoby respekt a tam ty názory prostě má dobře podložený a hold nějaká disputace by musela být úplně na nejdetailnější úrovni a tam prostě nějaký východisko není moc, jo. Takže to je taky super. To by bylo k těm pozitivům asi všechno. Protože to další, co se projevuje tady do Obamacare a obecně, co bych tomu chtěl říct, tak jde o to, že teda on je to silák a to musím hodně respektovat. Já prostě se svýma veganskýma 75 kilama nemám co k tomu říct. A viditelně se snaží i o kalokagátiu, neboli rozvoj těla i duše, jak to měli starý Řekové. Ale hold, ten rozvoj duše se trošičku někde možná zasek. Jo, nebo prostě je zakotvený v nějakým prostě jednodušším názoru, zjednodušujícím a tak. Jo, a ta hloubka tam občas chybí. No, podíváme se na to. A teď jsem si teda vybral takovou jednu věc, která se opakuje několikrát. Já jsem v posledních videích prostě něco trošku kritizoval a narazil jsem tam i na prezidenta Obamu a teďka spousta lidí prostě na mě vytáhla Obamacare. Že jsem tvrdil, že prezident Obama v Americe, kromě toho, že byl černý, tak nedokázal vůbec nic. A teďka Obamacare, on tam zařídil Obamacare. Prosím vás, proč si myslíte, že se Trump a velká část americké veřejnosti tak zásadně a urputně staví právě proti té Obamacare, protože to jsou takový grázlové, který nechtějí lidem dopřát lékařskou péči nebo zdravotní péči. Ne, je to z toho důvodu. Takže jo, jsme u té Obamacare. On tam pak vyzývá to ke konci, já tam budu mít, aby jsme si o tom něco přečetli, jak jsem říkal, já jsem si teda o tom něco přečet. Přímo abych cílil na ty jeho argumenty, respektive jediný argument, který je úplně trapný. Takže jsem si k tomu něco přečet, takže o tom to taky trošku bude. Samozřejmě Obama nedokázal jenom tu Obamacare, ale je to dobrý příklad, protože ten znají úplně všichni. Ale minimálně za to období, co teď je Trump prezident, tak Obama toho dokázal víc. Hodně dělal přes ty svoje dekrety, takže se to dá lehko zrušit. Ale samozřejmě prostě Obama, demokrat, levičák, tak to jsou věci takového toho sociálnějšího charakteru a toho se těm pravičákům, republikánům nebude líbit, ale to je prostě rozpor na úrovni nějaký jako ideologie. Jo, a tam asi zase nejde říct 100% pravdu. Pardon. Mluvím nějak zapáleně, musím zvlažit hrdlo. Tak, a proč si myslíte, že se proti tomu Trump a velká část americké veřejnosti a odborníků, proč se proti tomu staví? Protože to jsou takový jako grázlové, co nechtějí dopřát zdravotní pomoc. Je to o něčem jiným. Takže tohle je jakoby ten první takový trošičku argument, že se proti tomu staví Trump a velká část americké společnosti. Argumentovat tím, že se proti tomu staví Trump. On pak říká, jo, že to Trumpovi nakládá, je to možná vědomědou, že nakládají i český různě média, že prostě neudělá nic dobrýho, jo, a že jsou teda ty zákeřní média. Ale ono to nebude prostě daleko od pravdy, jo, když se podívejte, jako argumentovat Trumpem je prostě úplně fail od začátku, jo. Že Trump prostě měl plnou hubu řečí, co všechno dokáže a nic z toho se zatím nehybe, jo, zeď, imigranti, že zakáže, že zvedne nějakou zaměstnanost a tohle nějaký investice, že se budou stavit věci. To se zatím prostě nehybe. Místo toho, co dokázal, je, že se mu rozpadl jeho poradní sbor po další době. Odcházejí mu ministři, odcházejí mu lidi, kteří jsou napojení prostě na Rusko. Vyšetřuje ho FBI.
Jo, takže tleskám Trumpovi a ten, když něco teda tvrdí, že je špatně, tak rozhodně to musí být pravda, jako třeba Obamacare. Ale to je prostě spíš názor na Trumpa, ale kdo ví, ještě se třeba ukáže, třeba bude dobrý, on to asi úplně nepodělá snad. A pak velká část veřejnosti, že se proti tomu staví. Dobře, samozřejmě není divu, protože prostě, když byly volby, tak to bylo skoro 50-50. Takže hold těch Trumpovců, který musí žrou první, poslední, prostě bude dost a budou se proti tomu stavět, protože jim to někdo řekl. Ale stejně, v popisku máte odkazy na nějaký průzkumy, který jsem si k tomu našel. Nevím, jestli to jsou úplně věrohodné stránky, ale prostě jo, věřím tomu, ověřte si to sami, udějte si na to názor. Kde jsou jakoby ty průzkumy? V jednom to podporuje 51% lidí, v druhém 58%. Takže jo, když 42% to nepodporuje, tak je to velká část, ale víc lidí to prostě podporuje. A furt jsme v demokracii, jo. Takže tak. Co se týče nějakých názorů expertů vyloženě, tak to jsem bohužel se mi nepodařilo najít po větší rešerši, a to anglicky relativně rozumím. A zkoušel jsem to nějak, ale nevím, jak oni přesně asi ta terminologie k tomu je. Takže pokud se na to Lukáši odláš zareagovat, tak mi prosím tě vyhoď nějaký zdroj, kde ty experti to kritizujou. Jo, stačí nějaký jeden odkaz, který nebude samozřejmě fake news a nějaký Infowars a tyhle ty shity, který prostě jsou prokazatelně lživý a tak. A rád si tady ten názor poupravím, ale u té veřejnosti. A ještě pak v závěru řekneš, že obrovská část, jo, tak je to ta menší část, jo. Takže tak, jdem dál. Ne, proto nejdem dál, ještě tam dořek. Proč si myslíte, že jsou proti tomu? Jakože jsou grázové, co nechtějí podpořit to zdraví obyvatel? Jo, myslíte si, a pak to dodá. Tohle je prostě úplně zavádějící otázka, klasický fígl, prostě manipulativní. Myslíte si, že to jsou taky grázové, že nechtějí poskytnout zdravotní péči? Tohle je otázka, kde nutíte toho tazatele, aby prostě odpověděl, že ne, samozřejmě, že to nejsou grázové. Jo, protože prostě určitě to nejsou grázové, který chtějí, aby lidi trpěli a bolesti a tak. Jo, ale to je prostě úplně zavádějící otázka, o tom to prostě není. Jo, to jim nikdo jako nepřisuzuje to, že by trpěli. Oni to spíš bombardujou z nějakého spíš populistického směru. Ten problém s tím zdravotnictvím v té Americe je dlouhodobě a nikomu se to nepodařilo nějak systémově řešit. Až teda Obama zavedl Obamacare i třeba s nějakýma problémama a výdaje náklady, k tomu se ještě dostaneme. Ale byl jeden po dlouhý době, kdo tohle prostě nějakým způsobem dotáhl. A dotáhnout takhle obří věc, která stojí prostě trilion dolarů v nějakém rozmezí, no trilion to je v češtině, nevím, prostě miliardy dolarů, stovky miliard, tak dotáhnout takovýhle projekt v tom rozsahu celé federace, celých Spojených států, to je prostě tak hustá věc, že to běží, jo, stačí si vzpomenout, jak to je třeba u nás, když se má zavíst, tak to se to nám povedlo, ale když byly jako základní registry, nebo další věci, kde prostě, nebo třeba nedokážem zařídit, aby prostě armáda dokázala proinvestovat nějaký prachy, jo, což mě přijde prostě nereálný, jo, z hlediska nějakého manažera, jo, prostě naplánovat se to dá vždycky, jo. Jak je strašně těžký udělat tyhle ty věci a to se Obamovi prostě podařilo. I kdyby se neřešil, i kdyby jsme úplně abstrahovali od nákladů a těch příjmů, tak prostě jenom tohle něco zorganizovat, jako samozřejmě to nedělal on, dělali to jeho lidi, tak to prostě zaslouží uznání, že to je něco, co běží, funguje a má to nějaký výhled. A jsou s tím nějaký lidi, skupina lidí spokojený a nějaký ne, jo, protože velký řešení politický a tyhle ty budou vždycky nějakým způsobem kontroverzní a budou je bombardovat prostě ten druhý tábor. Jo. Takže se ptáš falešnou otázkou, jestli to jsou grázdové. A odpověď taky je, že oni to bombardují z nějakého populismu, protože prostě můžou a protože to zavedl prostě ten oponent, škaredý Obama, který ani není bez tak Američan a tak. Je to nějaký muslim určitě. Jo, to taky říkal Trump jednu dobu, prostě ten má plnou hubu keců akorát. Co jsem zapomněl dodat ještě? Ohledně toho Trumpa, jak to teda kritizujou a že to bombardujou. Tak Trump bachroval, že dodá nějaký řešení místo Obamacare, protože samozřejmě nejsou to grázlové, který by nechtěli pomoct zdravým lidem. Ale ten návrh, který on teda začal nějak protlačovat, tak úplně vyhořel. Protože nebyla zajištěna ani podpora a byl to teda zřejmě asi nějaký shit. Takže on machroval zase další věc, co Trump nedokázal, že to nějak nahradí a vůbec mu to nevyšlo. Ne, je to z toho důvodu, že většinu států, která zajišťuje takhle velký sociální služby, včetně toho zdravotního zajištění pro naprosto všechny, i pro ty,
který nepřispívají do toho systému vůbec nic, tak naprostou většinu těchto států to posílá na mandatorních výdajích těžce do červených čísel. Samozřejmě mandatorní výdaje znamená vždycky červený čísla, ale většina západních států má dneska mandatorní výdaje ve svém rozpočtu, to znamená ty různé sociální výdaje na zdravotní, na sociální dávky, na podporu pro uprchlíky a tak dále, někde kolem 60 až 70% celkových výdajů toho státu, ale právě ty sociální a ty zdravotní pro ty lidi, kteří sami do toho systému nepřispívají vůbec nic, tam odebírají obrovský množství peněz. Takže tady máš lehký vysvětlení, ty dementy blbá, proč tvrdím, že se Obamovi nic nepovedlo a že i to Obamacare stojí za hovno. Proto to tvrdí Trump a proto to tvrdí obrovská část amerických odborníků a veřejnosti. To je ono? To je fakt ono. Já jsem si tuhle část pouštěl několikrát, jestli jsem něco nepřeslech nebo to nevystřih. Jo. Ale končí ta část tím, tohle, tady máš důvod, proč Obama mi nic nedokázal a proč to kritizuje a proč to je hovadina. A to, co předtím řekl, já jsem to ani nedal celý, protože to je dlouhý jakoby proslov, je, že to stojí nějaký mandatorní výdaje. Jo, a že to prostě zvyšuje ty mandatorní výdaje státu. A to je ten argument, jo, že to stojí prachy. A pak to psali v komentářích, že když prostě něco se má platit, tak to samozřejmě stojí prachy. Ty vole, tohle argument, tohle je úplně fundamentální poučka, že když něco se zavádí a rozšiřují služby, že to něco stojí, to je argument, to je přece úplně jasný, že to stojí. A proto to řešení má být postavený tak, aby ty náklady se pokryly nějakýma dalšíma příjmama. A to přesně ta Obamacare nějakým způsobem řešila. Chválím, že dobře zřekl ty procenta těch mandatorních výdajů, to je podle českých statistik. 60 až 70%, jo, v Americe jsem to neuvěřoval přesně, protože tam mě spíš zajímal pak ten podíl těch zdravotních, jo. A říkáš mandatorní výdaje, že na uprchlíky, jo, dobrý. Že to je velká část a že to posílá těžce do červených čísel. A tím asi teda naznačuješ, což tam ani neřekl, jo, takže prostě, když už to máš jako argument, tak ho aspoň jako vyslov, že to prostě asi zvyšuje ty mandatorní výdaje. A mluvíš o tom, že ty sociální a zdravotní, že jsou největší část. Nevím, proč to mícháš sociální, protože se to týká jen zdravotní. A zase na tenhle graf, mám tom graf, ten je v roku 2016, struktura mandatorních výdajů v Americe, se mě podařilo najít, a to zdravotnictví, tam je 28%, jo. Takže jako je to velká část, samozřejmě, ale je tam prostě dalších ještě 70%, dalších oblastí, včetně té armády, jako obrana a další věci, které jsou jako sociální, kterých je prostě mnohem víc, takže dobře. Zvyšuje to mandatorní výdaje, je to prostě sociální politika, která samozřejmě trošku přefukuje dluh. To jakoby není černobílý a není to tak, že by Obama byl jenom prostě dobrý. Má to nějaký náklady, ale to je prostě úplně na hovno argument, jako, protože prostě všechno má náklady. A k tomu ještě dodám, že jsem si našel nějaký zase článek, jo, na nějakém webu a může to být prostě, já nevím, no. Ještě to, když bude nutný, tak si to ověřím i dál, ale mě tohle stačí. Jo, já jsem si nehledal to, že bych našel pozitivní recenze, jen jsem chtěl vědět jakoby ty náklady na tu Obamacare. A je to článek, který právě analyzuje, kolik to stálo a kolik tam jsou výdaje. A tam je i vidět, jak to bylo vyšetřené na ty příjmové stránce, že se zavedly nějaký daně, zavedlo se nějaký pojištění. A věci, které směřují přímo do té zdravotní části, aby se to nějakým způsobem vyváželo. Jo, je to, týká se to, bylo to nějaký přes 900 miliard, byl jakoby odhad. Příjmu a výdajů relativně se to shodovalo, jo, že to bylo naprojektovaný. Samozřejmě, když děláš odhady, bylo to na 10 let, jo, jak to bude, kolik to bude stát a kolik to bude mít příjmových výdajů, kolik to bude mít příjmu. Tak to bylo nějakých 900 miliard. No jo, ale pak se začaly objevovat informace, že to nebude stát 900, ale 1700 miliard, jo, to jsou nějaký ty triliony. Jo. Takže vlastně dvojnásobek toho, co bylo jako řečený, že to vydělá, nebo že to bude stát, jo, něco jako OpenCard, jo, u nás. Dobře, jenže tyhle ty statistiky, tyhle ty výpočty, které asi právě dobře pak používají Trumpovci a tak, že to je strašně drahý, tak ty vycházejí z toho, že jsou projektovaný na roky 2009 až 2019, nebo něco takového, jako na 10 let, od roku 2009. A ten výpočet původní, ten byl dělaný až v roku 2012, jakoby v jiném časovém období. A potom v dalším časovém období začíná přicházet ten efekt těch úspor, který se kvůli tomu dělají a nějakých těch daní a tak. Takže jakoby prostě, hele, statistikou a výpočtama se dá dokázat všechno. Dokud se po těch 10 letech neudělá prostě vyúčtování
až tam bude nějaký republikán, tak až to klidně vypuštuje, jestli to do té doby vydrží. A tehdy se uvidí, jo, ale prostě tyhle čísla, pokud někdo machruje, že ty náklady budou vyšší, než se řeklo, tak dokud nejsou, tak se ví plný hovno. A už teďka jsou k najednutí čísla, který obhajují Obamu a pak který obhajují Trumpa, jo. Takže jestli tohle je argument, který se dá prostě vyvracet, tak to není žádný argument. A já jsem čekal nějaký pořádnější, který je zatím a není tam prostě nic. Takže to, co dodá potom, tam Lukáš uši dohodí, tak to sem ještě dáme. Takže tady máš lehký vysvětlení, ty dementy blbá, proč tvrdím, že se Obamovi nic nepovedlo a že i to Obamacare stojí za hovno. Proto to tvrdí Trump a proto to tvrdí obrovská část amerických odborníků a veřejnosti. Tak a příště, až si zase někde poslechneš nějakou píčovinu na internetu, tak si o tom ty hovado tupí nejdřív něco přečti. Takže máme vyřešenou Obamacare. Až tam plácneš další píčovinu a bude vás víc, tak vám to vysvětlím. Díky. Čau. Takže tady to máš, ty demente blbá. Jo. Zase zmínil obrovskou část veřejnosti, Trump, to už jsme si řekli. Až se dozvíme zase nějakou další píčovinu na internetu, tak mi to napiš a já ti to vysvětlím. Vysvětlím ti to úplně hobackým argumentem. Bez jakýchkoliv zdrojů a tak. To je můj pohled na to. Dobrý jsou i komentáře pod tím videem, kterým se snaží trošičku oponovat. Já tady mám dva. Tohle je první. Kde jsem slíbil, že něco i natočím. Jo, teďka asi mám trochu lepší zvuk, já jsem si zapomněl zapojit mikrofon zase, ty vole. Ale mluvil jsem snad dost nahlas, že to bude. No, to je jedno. Takže, že jsem mu něco natočil, že to bude mít 50 views, včetně mý rodiny. Moje rodina ani neví, že natáčím, to je jedno. A že prostě zase tam mele kraviny, aniž by to nějak podložil. A pak ten druhý komentář, ten je lepší. Týpek, který tvrdí, že žil v Americe, dobře, může se jim mešet, ale dává tam přesně příklad toho, jak to je, jo, že předtím, než se tohle zavedlo a nebylo tolik lidí s tím pojištěním, tak se fakt stalo, že se vám stala nějaká vážnější věc, tam píše nějaký ledvinový kolice a Bůh prostě účet 250 tisíc dolarů a co to věk nemohl být nějak pokrytej, takže jo, teďka si musí třeba něco připlatit. Ale prostě mají to zdravotní pojištění, to je jak u nás, kde si lidi taky platí zdravotní pojištění, nebo to platí teda stát, u těch neschopných, nepracujících, sorry. Tak prostě mají tohleto pojištění a je to nějaký jakoby systém. Jo, a je to ta reálná zkušenost tam odsaď. Takže Lukáš Hodík má názor na Obamacare jenom podle toho, co mu k tomu řekl Trump, který prostě je už tak diskreditovaný tím, co je. A pak dodá informaci o tom, že jako veřejnost je proti tomu, bez jakýchkoliv čísel a obrovská a expertů. A pak je tam jediný argument tím, že to stojí peníze. A to je ten důvod, proč to je špatně, protože to stojí peníze. Ty vole, když všechno stojí peníze, no už jsem se k tomu vyjádřil. Tak jo, to je všechno. Já nejsem žádný reakční kanál. Tohle je moje třetí nějaký reakční video. Další Hodíkovi asi točit nebudu. Není důvod. Chci natočit něco ohledně migrantů a tak. A teď Španělska, to asi střihnu zítra. A bude to docela překvapivý. Jo, si myslím i pro mý fanoušky, takže snad se mi to podaří, aby to bylo mělo dobrý efekt. A tak. Takže to by bylo všechno. Pokud se tenhle můj rozbor našeho Bushido Hodíka, pokud se vám líbil, hoďte lajčík, okomentujte to. Klidně i se mnou nesouhlaste. Pokud chcete se mnou nesouhlasit, tak ty moje teze vyvraťte nějakýma důkazma. Podívejte se na ty zdroje, co jsem tomu dal a ty nějak zdiskreditujte, jinak ta diskuze nemá prostě smysl. Klidně mějte názor, že Obamacare je špatně, protože prostě z ideologických důvodů třeba nějaký. Ale je potřeba k tomu mít prostě jasný nějaký argumenty, když už tak ty faktický a ne na úrovni zase ty ideologie. Takže to už je opravdu všechno. Pokud je tohle video první, který ode mě vidíte, jestli jste přišli od jestli jste nějaký Hodíkův tupon, tak mrkněte na moje další videa, třeba vás to zaujme a můžete koukat na nás oba. Jo. A tak, uvidíme se u dalšího videa. Čau.